Odhalte umění přípravy dokonalého šálku čaje a vydejte se na cestu historií i současností tohoto celosvětově oblíbeného nápoje. A kdo jiný by nás tím měl doprovázet než čajová someliérka, která kvůli čaji procestovala celý svět a své poznatky sepsala do knížky Čajové opojení. Buďte díky téhle knížce také čajovým odborníkem.